Mojou milou povinnosťou je uviesť hlavný zápas dnešného večera. Pred ním spomeniem, že partnerom a generálnym sponzorom aj tohto zápasu je spoločnosť Zizi. Ako prvú pozývam do červenej časti ringu borkyňu zo Švajčiarska, ktoré meno je Aline Seibert! Tak máme tady závěr, hlavní zápas dnešního gala večera PML One. První nastupuje Švýcarka Aline Seibert. Je to mistryně Švýcarska Muay Thai. Má 24 zápasů, je jí 36 let, takže zkušená. Tady ještě stojí za zmínku, že zápas je pod pravidly Muay Thai, ale v malých rukavicích. Takže po vzoru One FC malé rukavice jako jediný zápas dnešního gala večera. A to ste si už asi stihli všimnúť, ale ne, mimoriadne sympatická borkyňa, ktorá prijala výzvu bojovať s domácou zástupkyňou v MMA rukaviciach. Aktuálne ale pozvem už ikonu trenčianskeho športu do domáceho ringu, konkrétne do červenej časti, jenom zástupkyňa Victory Gym Trenčín a taktiež aj športového oddielu Dukla a je ňou Monika Volkano Chochlíková! Soupeřkou Švýcarky domácí Monika Chochlíková. Monika, ne asi, ale určitě nejvýraznější postava československé scény a dovolím si říct i světový. Když vezmeme, co všechno ona už dokázala vyhrát, tak asi není v současné době někdo na československé scéně, kdo by to překonal. Jo, to bavíme se o mistryni světa IFMA, mistryni Evropy IFMA, mistryni světa WMC, mistryni Evropy VAKO. Jo. Takže tohle je opravdová hvězda tohletoho gala večeru, navíc domácí, a myslím si, že jsem právě říct, že tady máme největší hvězdu současné československé bojové scény. Večera v modrej časti ringu sa predstaví borkyňa, ktorá prichádza prezentovať gym Team Balika. Tréner Paolo José Balika má 36 rokov, 166 cm, 24 profi zápasov, 15 víťazstiev, 6 prehier a 3 remízy. Je majsterkou Švajčiarska v Muay Thai a meno je Aline Seibert. Na opačnej strane stojí zverenkyňa Victim Trenčín. Je tréner Tomáš Tadlánek, 25 rokov, 170 cm, 19 profi zápasov, 15 víťazstiev, 4 prehry. Je majsterkou sveta Muay Thai IFMA do 51 kg 2021. Je majsterkou sveta Muay Thai WMC do 52 kg 2021. Je majsterka sveta K1 VAKO do 52 kg z roka 2019. Majsterka Európy Muay Thai IFMA do 51 kg 2018 a dvojnásobná majsterka Európy K1 VAKO do 52 kg z rokov 2016.
a 2018. Trenčín, chceme vás počuť. Jej meno je Monika Chochlíková! Rozhodcom v ringu bude Igor Schmidt. Máme tady závěrečný vajkru dnešního gala večera. Jo, obě bojovnice si projdou ten rituál, který předchází mu aj tady zápasu, aby nastoupili proti sobě v závěrečném boji prvního konání Premier Muay Thai League. Vlastně proti sobě stojí zkušená slovenská reprezentantka, vlastně věk je mladá, ale toho, čeho dosáhla, prostě už je u některých až na konci kariéry. Proti ní stojí zase zkušená Švýcarka, která má národní titul švýcarská v Muay Thai. Bojuje se v malých rukavicích, takže může se snát cokoliv. Favorit asi nemusíme jako vůbec si říkat, kdo je jasný. Určitě. Ale stále je to zápas Muay Thai, kde jsou, viděli jsme to předtím, ty lokty, kde se stát cokoliv, jsou to malé rukavice. Treba povedať, že Aline Seibert bude prvýkrát boxovať a zápasiť v MMA rukaviciach. Poznamovala sa s nimi len pár týždňov pred oznámením toho zápasu. Takže klobúčik dole, že zobrala tento duel. Mimochodom s Monikou veľa súperiek nechcelo ísť do tohto zápasu v MMA rukaviciach, pretože sa Monča pripravuje na súboj v oktagone. Věřím, že s ní nechtějí bojovat holky. Já jsem ji teďko viděl vlastně živě na tom mistrovství světa v tom Tajsku. A ona byla absolutně dominantní, jo. Tam, když to řeknu, na ní tam nikdo prostě neměl z těch holek. A vlastně perfektní nástup do klinče, skvělý úchop a získávání bodů těmi koleny. Seibert je nižší, čo Monike samozřejmě přísedí. Vlastně takýmto způsobem si superky dokáže otlačit, když potřebuje. Zase krásný přechod do toho klinče. Tím uchopem zevnitř, zamkne hlavu, připravuje kolena. A pokud bude pracovat, nemá rozhodčí vůbec potřebu to roztrhávat. Tady tam byl malá prouka mezi těmi koleny a rozhodčí to stopnul, ale zase Monika určitě si pro ten klinč přijde, protože v něm dominuje a tím může eliminovat i ty malé rukavice, aby tam něco nepřišlo. Skvělý tweet, zatlačení. Tak, už je zase v tom klinči. Jo. Perfektní práce, přesně to, co se mi líbí v tom Thai boxu. Dlouhý vzájemnosti, přechod na krátkou, prosazení si toho úchopu, zasahování tvrdýma kolenama. Skvělej týp, jo. Monika to drží od sebe, pak zkrátí. Vím, že teďko mluvím ve své podstatě jenom na jednu stranu, ale zatím je ten zápas na jednu stranu. Seibert aktuálně neukázala nič, absolutně žádný ofenzivní nějaký tom výpad z jej strany nepřišel, naopak. Monika stále tlačí, stále vyvíjá nějakou tu snahu. Trošku na straně Švýcarky spíš vidím hlídat si, neinkasovat, tak tady první trošku výpad, ale neinkasovat nějaký tvrdý úder, který by ten zápas mohl ukončit. Na můj vkus až moc opatrně. Že nikde není napsáno, že nemůže tu Moniku porazit. Ale když soupeř když nebude bojovat, tak ten zápas taky neporazí. No.
Druhá další věc je, co jí ta Monika dovolí. No, ta Monika jí to nedovoluje, nej vlastně nedovoluje vůbec nic. Zatím ani nie. V momente, jak Aline má aj příležitost něco spravit, tak se Monča utrhne a urobí dva kroky dozadu. Tak, povolí si, pak zase se tam vrátí. A já si myslím, že to tempo bude ještě stupňovat, že pokud se dostaneme do dalších kol, tak dostaneme se určitě do druhého kola, tak ta Monika to tempo určitě bude stupňovat. Alina určitě velmi dobré ovládá to, že Monika je domácou hvězdou, sama se vyjadrovala aj k tomu, že aj ona chce svojou trošku přispět, aby ten ženský fight byl ještě atraktivnější aj pro evropských fanoušiků. Osobně si myslím, že Alina je si vedomá a chce zvíťazit tu v Trenčine, tak potřebuje Moniku ukončit, najmä po tomto prvom kole. No, to, já myslím, že tohle kolo, když to vemu z pohledu bodových rozhodčí, mohlo skončit klidně 10-8. I když tam nebylo počítání, tak ta dominance té Moniky byla markantní, takže... Musím podat o Monike, že je jednou z mála žen, které se podarilo pretrhnout aj jakousi tu mediálnu bariéru na Slovensku a praniká mezi špičkové média a dostává se často do pozornosti. Aktuálně je to naozaj športovkyňa, která má váhu a je místo toho, čo povie, tam, že se o tom píše, o tom, co se to rieši. Určitě jí pomáhá tím, že je zaměstnanec Dukly, Banská Bystrica, takže to určitě i díky tomu si myslím, že se dostává do podvědomí toho sportu, že už je braná, ač je to bojový sport, tak je braná jako regulární sportovec a svým přístupem, vystupováním určitě jakoby udává tomu sportu, udělá mu dobrou reklamu. Aktuálně se na její výkon pozerá i šéf Dukly, nový šéf Dukly Matěj Top, který je naším olympijským držitelem v chůdzi. Tak tady trošku Švýcarka se pokouší útočit. A krásný strh na provazy, kde může zase pracovat. Tak, ale v tomhle kole už trošku Švýcarka odvážnější, už se tam dovolila maličko zaboxovat. Ale zatím ten zápas má stejný průběh, Monika zatlačí, sváže do klinče. Zase je v tom klinči, přes ty techniky z dálky se dostane a když to funguje, proč by to měnila? Myslím si, že ten zápas se bude potom vyvíjet podobně jako Mandio, že si Monika bude chtít vyzkoušet nějaké věci, bude jí to víc a víc bavit a která musí být pořád ostrážitá, aby tam něco neschytala jako v těch malých rukavicích. Malé rukavice jsou samozřejmě obrovským rozdílem pro někoho, kdo to zkouší prvýkrát. Chalani zkušený, jako například Minči Páleš, mi povedal, že v momentě, jako naskočil do Octagon Underground s malými rukavicami, tak kryt nehrozí. Žádná obrana, je to úplně něčem jiným. No, člověk se za ty rukavice neschová. Ten útok musí být vedený kvůli zranění trošku přesnější, ty velké rukavice, to větší rukavice to schovají tu nepřesnost těch úderů. Ale v té obraně asi největší problém. Neschová se člověk za ty bambule a tady perfektní zase útok, stažení hlavy dolů. Perfektní zadní úder. Tak závěr kola. Krásně čistě trefený dva rovný direkty, přední, zadní, perfektní. Zatím Monika bez chyby v tomto zápase, ale Zajberg nemá ani kedy útočit. Tak, ale v druhém kole už byla odvážnější, maličko se tam dovolila. Už ta Monika tam musela být víc pozorná. A určitě
určitě Alin ví, že když nedá úder, tak nevyhraje a podle mě se podle toho bude řídit a trošku to zkusí. No, rozbalit to na Moniku nie je vždy úplně jednoduché. Určitě ne, samozřejmě na lepšího soupeře je to těžký, ale další věc je, to nechci, samozřejmě nikdy to není rozhodnutý, ale když už jestli je lepší prohrát na body tím, že nebudu nic dělat, anebo to zkusit a prohrát cestí i byť KO, alespoň se do toho vítězství porvat, což samozřejmě v druhém kole mi přišlo, že trošku to zkusila už Alina. Jestli chce vyhrát, tak musí do toho rizika, že tam může něco přijít. Krásně tím povolením do zánu, otažením těch pánve, prostor na ty kolena. Perfektní úchop, jo, tam jsou ty lokty vlastně okolo toho krku nacpaný, ta soupeřka nemá jak se z toho klinče dostat. Pokud se jí tam povede nějaký přehmá, tak Monika okamžitě chytá zase ten úchop zpátky. Přesně ví, co má dělat. Zase ruka dovnitř, úchop. Tak, tady to vidíme. Protože ten základný princip, který trénuješ od začátku, keď to dostaneš do školy Muay Thai, do jakéhokoľvek gymu. Klinč, jedno kolenko na bok, druhé kolenko na bok. Klinč je základ toho thajského boxu. Krásná práca. Monika nepotrebuje extrémne zažívať veľké prestrelky, má toho v pláne viac než dosť. Tak je. Ja samozrejme teďko na ní piju jenom chválu, ale ono to tak proste je. A v tom boji je extrémne inteligentní, tak přesně si říkal, čekají spoustu zápasů, vrchol sezóny, světové hry v americkém Birminghamu. A k tomu to určitě bude směřovat. Takže nepotřebuje nějaký větší zranění, který by jí vyřadilo z přípravy nebo z domluvených zápasů. Takže i takticky jde vyspěle do těch zápasů. No, což je i ten klinč, tam v tom klinči nemůže přijít nějaký zásadní úder. A poslední minuta zápasu. Zápas vlastně od začátku v podobném duchu, no, celých 9 minut běží. Vlastně za mě, já jsem spokojený, zápas klinči, kolena, perfektní. Rýta se k tomu dokonca. Ty týpy tam procházejí, ty puštěky, ty monice. Tady v tom se může stát na obě strany. Krásný loket za bočky. No. Že i ta Monika, když je potřeba přitlačit, taky do té přestřelky jde, nebojí se toho. Tak, máme tady konec a myslím, že všichni víme, jak to dopadlo. Jenom počkáme na oficiální vyhlášení, ale tady je vítěz jasný, Monika Kuklíková by měla úplně jasně zvítězit na body, ale zase na soupeřce, na konci to zkusila, šla do té výměny, nedala to zadarmo, určitě tam i Monika něco schytala, takže parádní zápas. Máme už obě ringu, poznáme výsledok a já to nebudem dlho naťahovat. 3-0 na body, vítězí roh. Červený Monika Volkano-Kochlíková. Ano, dá
poprosit rozhovor. Ďakujem pekne. Moni, poviem to asi za všetkých. Dominantný výkon, kontrolovaný, absolútne bez problémov. Áno, počkám. Áno. Čakáme na Moniku, ale hneď je tu. OK? Zhodnoť mi ten zápas z tvojho pohľadu, ale z môjho a z nášho už som ho teda povedal. Tak ja v prvom rade ďakujem superke, že takto zobrala so mnou zápas. To asi nebolo moc ľahké rozhodnutie. A no, že prvé dve kola som sa očakovala a tretie už som sa akože do toho pustila. Škoda, že nebolo štvrté. Tam by to vyzeralo krajšie ešte. No, myslím, že štvrté kolo asi nebolo príliš úvahe. Čo sa týka tvojho ďalšieho programu, si čerstvá majsterka sveta IFMA, čo je najprestížnejšia federácia v Muay Thai. Teraz by ťa malo čakať čo? No, teraz idem oslavovať svoje narodiny, ktoré som mala pred doma týždňami, lebo som bola v príprave a nejako to nevyšlo. Ďakujem. A najbližšie ma bude čakať MMA zápas. Takže máte sa na čo tešiť. Ty si mi hovorila, že v K1 už si všetko získala, čo sa v podstate dalo. Ostávaš ale stále aj v tom MMA aktívna, ale môžeme ťa očakávať aj v tejto organizácii PML? Áno, hej, môžete ma očakať a všade, kde sa mi podarí byť. Muay Thai, MMA, jednoducho naša Monika Chochlíková!